Před vjezdem do areálu fakultní nemocnice Hradec Králové funguje od 18. března odběrové místo pro nemocné s podezřením na onemocnění COVID-19. Testováni jsou každý pracovní den od 9 do 12 hodin pouze lidé doporučení krajskou hygienickou stanicí Královéhradeckého kraje či infektology. Odběrové místo je uspůsobeno pro odběr vzorků z osobního automobilu. Odběrové místo navštívilo ve středu 8 lidí, jejichž výsledky byly negativní. Včera bylo provedeno 23 odběrů a na výsledky se ještě čeká. Strážníci městské policie jsou na místě, připraveni pomoci s dohledem na klidný a bezkonfliktní průběh odběru.